A dnes máme před sebou jeden biblický text, bude to čtení z listu Efeským ze 3. kapitoly, verše 14 až 21. Proto klekám na kolena před Otcem, od něhož pochází každý nebeský i pozemský rod. A prosím, aby se pro bohatství Boží slávy ve vás jeho duchem posílil a upevnil vnitřní člověk. A aby Kristus skrze víru přebýval ve vašich srdcích. A tak, abyste zakořeněni a zakotveni v lásce mohli spolu se všemi bratřími pochopit, co je skutečná šířka a délka, výška i hloubka, poznat Kristovu lásku, která přesahuje každé poznání a dát se prostoupit vší plností Boží. Tomu pak, který působením své moci mezi námi může učinit nade všechno víc, než zač prosíme a co si dovedeme představit, jemu samému buď sláva v církvi a v Kristu Ježíši po všechna pokolení na věky věků. Amen. Slyšeli jsme slovo Boží. Ten text z epištoly Efeským, který jsme právě teď slyšeli, je poměrně dlouhé souvětí, je to text modlitby a než se zamyslíme nad obsahem této modlitby, tak se zamysleme, proč vlastně apoštol měl potřebu vyjádřit ty věci, které Efeským sděluje, ještě modlitbou. A chtěl bych začít aktuálně, protože ta naše situace se určitě v něčem podobá situaci Efezanů. Často přemýšlím nad tím, proč má církev ve společnosti tak nízký kredit. Proč je církev hodnocena tak negativně? A jistě těch příčin je celá řada. Určitě to souvisí s předsudky, které ta naše současná společnost zdědila z ateistické společnosti, komunistické, z té propagandy. Ale upřímně řečeno, když čtete texty z první republiky, tak zjistíte, že církev měla špatný kredit už tenkrát. Nakonec to bylo také důsledkem toho, jak byla církev, hlavně katolická, spojená v 19. století s rakouskou monarchií, takže když se rozpadla rakouská monarchie, vzniklo Československo, no tak ten hněv vůči Rakousku padl částečně i na církev. Ale můžeme říct, že ten negativní pohled na církev souvisí i s mediálním obrazem. Vzpomeňme na církevní restituce, už jsme na to trošku zapomněli, ale co všecko se říkalo o církvi. No a všeobecný pohled lidí, kteří nemají s církví zkušenost, a možná i těch, kteří někdy udělali, že to je sdružení netolerantních a zapšklých lidí. A možná, že kdo jsme přišli do církve nějak v průběhu svého života, kdo jsme se nenarodili ve věřících rodinách, tak bychom mohli ještě říct, jako jiné představy a předsudky jsme měli o církvi. Pro nás je důležité, jak se lidi dívají na náš sbor. A tam už nepůjde o nějakou celkovou náladu ve společnosti, ale půjde o lidi, kteří ten sbor znají. To jsou především naši příbuzní, naši přátelé, někdo, kdo nějak s tím sborem přišel do kontaktu anebo přišel do kontaktu s námi. A teď je otázka, jestli si ti naši blízcí váží toho společenství, jestli si váží lidí v něm, jestli ten sbor pokládají za místo, kde se člověk cítí dobře a kam se rád vrací, zda se nechají rádi pozvat na nějakou slavnost nebo na nějakou jinou akci, která se koná pro veřejnost, anebo zda tomu tak není, zda ten pohled na náš sbor je jiný. Já si myslím, že je velmi užitečné, když každé společenství, to nejenom církev, ale i politická strana nebo, já nevím, klub zahrádkářů, když čas od času
si nastaví to zrcadlo a zamyslí se nad tím, jak fungujeme, jak nám tady je, co se nám vymklo, co se už děje jenom setrvačností a vlastně to vůbec nemá nějaký smysl. A naopak, v čem je potenciál, který třeba nevyužíváme, nebo co by bylo dobré povzbudit, co se pěkného děje a málo kdo o tom třeba ví. Prostě ten pohled na nás, ta sebereflexe, jak se říká, je velmi užitečná a někdy nám k tomu můžou právě pomoci ti lidé, kteří jsou venku, kteří jsou vně, protože my už máme tu profesní slepotu, že jo? My už to nevidíme, nás už to netrkne, že nějaká věc je divná, ale ti lidé, kteří sem přijdou jen sem tam nebo poprvé, no tak ti nám to řeknou, pokud si to samozřejmě necháme sdělit a nezačneme se hned bránit. Tak nevím, jak to máte vy, jestli vás to zajímá, jestli ty otázky si kladete, anebo spíš byste byli radši, aby to nikdo vám neříkal. A já se domnívám, že ten pisatel listu do Efezu vlastně píše ten list jako takovouto sebereflexi, nebo reflexi, protože on tam nebyl členem toho sboru, ale znal ten sbor velmi dobře. A tím pádem on nenastavuje to zrcadlo sobě, ale nastavuje ho těm efeským. A snaží se jim nějak ukázat, kde mají problémy a snaží se je motivovat k tomu, aby s tím něco dělali. To, když budeme číst celý ten list, kdybychom si ho tady četli, to nebudeme, nebojte se, tak bychom tam viděli ty jednotlivé oblasti, kterých on se dotýká. A ve třetí kapitole, z které jsme četli, tak tam si to můžeme říct, tak on se snaží odstranit jakýsi pocit nadřazenosti a exkluzivity těch Efezanů, kteří se považovali za lepší nebo nějak kvalitnější. A on jim říká, že nikdo není pro Boha lepší nebo kvalitnější, nebo důležitější, nebo cenější. V té době byl velký konflikt mezi lidmi, kteří přicházeli do církve z pohanů a Židy, těmi, kteří přicházeli do církve ze Židů, a vůbec mezi pohany a Židy. A ti věřící se často na ty pohany dívali skrz prsty. To mělo řadu důvodů, věřili v modly nebo nevěřili nic, tenkrát už ateismus nebo nějaký agnosticismus byl poměrně rozšířený. A ten pisatel jim tady říká, ale pohané jsou spoludědicové, jsou část společného těla a mají v Kristu Ježíši podíl na zaslíbeních evangelia. A my, když se mluví o tom těle, tak někdy máme na mysli církev, ale ono tím tělem může být také lidstvo jako takové. Může to být prostě lidé. A všichni ti lidé jsou součástí tohoto těla. Velkým přínosem pro ty pohany byla samozřejmě služba křesťanů, služba apoštolů, apoštola Pavla, že jo, který to měl jako jeden z hlavních úkolů, ale i dalších schopných kazatelů. Pro ty kazatele bylo, a vlastně i pro ty, kterým kázali, tedy pro ty pohany, bylo důležité, aby ti věřící, mimo jiné ti efeští věřící, se zbavili té exkluzivity, té uzavřenosti, pocitu nadřazenosti, a aby je přijali. A aby vytvořili prostředí, ve kterém se ti pohané, kteří tam budou přicházet, ještě jako agnostici, nebo ještě jako modláři, aby se tam cítili dobře. Pisatel té epištoly se snaží vysvětlit těm křesťanům, že pokud se nepřizpůsobí, neotevřou, tak zaniknou. A nový zákon je mistrovsky komponovaný v tom, že my máme už i náznaky ve zjevení církve, která zaniká, protože byla příliš exkluzivní a protože byla příliš studená. Ten pisatel vysvětluje, co Kristus způsobil svou obětí na kříži, že odstranil zákon, to je ta překážka hlavní mezi Židy a pohany,
a smířil nesmířitelné, tedy smířil ty dvě kultury, ty dvě civilizace. To dvojí myšlení Židy a pohany. A doslova říká, oba dva Žida i pohana usmířil s Bohem v jednom těle na kříži. Usmrtil jejich nepřátelství. Ale ten pisatel nebyl hloupý a on věděl, že to vysvětlení samo je sice pěkné, všichni tomu rozumíme, pokýveme hlavami, zvlášť, když to říká autorita, pisatel, že jo, apoštol, ale byl si vědom toho, že k té změně nemusí dojít, že to je málo, že řada věcí se nám uhnízdí v mozku jako fakt, ale aby se to dostalo do našeho konání, myšlení a do konkrétních mezilidských vztahů, tak to je ještě dlouhý proces a to musíme nějak chtít. A tak ten apoštol, když si tohle to uvědomil, tak se modlí. Ale je to taková zvláštní modlitba, víte, to není nějaká spontánní modlitba, kterou by se tak jako modlil, že to na něj přišlo, ale je to velmi promyšlená a jak nám to Vlaďka četla, velmi komplikovaná modlitba, ve které vlastně on něco sděluje těm Efezanům, ale současně to modlitba, čili on ji adresuje Bohu. Já nevím, jestli si někdy píšete modlitby, tak to taky platí, že jo? Samozřejmě modlitba není jenom to, co vyslovíme, ale i to, co napíšeme, tak on to tady napsal. Už ten začátek, on tu modlitbu adresuje Otci, od něhož pochází každý nebeský i pozemský rod. Čili nejenom Židé, nejenom křesťané, ale i ti agnostici a i Číňané a i všichni ostatní pocházejí od Boha, jsou boží. A v tom je vlastně už obsaženo to, že on má o všechny zájem. Přece když všechny stvořil, od něj všichni pocházejí, tak on neřekne, tak na vás kašlu, vy si dělejte, co chcete a tady o vás se budu starat. To by byl špatný Bůh, nebo já si neumím představit, že bych věřil v takového Boha. To znamená, že má rád všechny. A teď ten pisatel prosí tohoto Boha, který má všechny rád, za ty efeské, aby se pro bohatství boží slávy v nich jeho duchem posílil a upevnil vnitřní člověk. Ta péče o vnitřního člověka tedy souvisí s boží slávou. Pro bohatství jeho slávy, ať se to stane. Čili když budeme pečovat o našeho vnitřního člověka, tak to souvisí s boží slávou. Bude se nějak víc zjavovat ta boží sláva. Možná bude odhalena lidem. Tím, že pečujeme o sebe, o vnitřního člověka, tak lidé kolem nás možná uvidí něco z Boha na nás. A my si to vůbec nemusíme uvědomovat. Teď ten autor zde klade rovnítko mezi tím vnitřním člověkem a vírou, čili posilnění vnitřního člověka znamená, že Kristus skrze víru bude přebývat v našich srdcích. To je posilnění vnitřního člověka. A teď to je samozřejmě metafora, která znamená, že jsme vírou spojeni s Kristem. A to je vlastně klíčová věc. Ten vnitřní člověk není totožný s tím novým člověkem ze 4. kapitoly, kterého si máme obléknout, tak jak je to zase obraz, metafora. Ale vnitřní člověk je nějaký náš projev, jimž se vztahujeme ke Kristu. Je to projev důvěry, projev víry. On se asi představoval, ten pisatel, že vnitřní člověk je nějaká hlubina naší osobnosti, naše přemýšlení, touhy, vůle. A tento vnitřní člověk vírou v Krista roste a dospívá v nového člověka. Čili víra nás vnitřně proměňuje tak, že je to vidět navenek. A za to se apoštol modlí a především se modlí za to, aby v těch adresátech, v těch efeských, v důsledku tady tohodle, toho, co jsem řekl, rostla nová motivace ke vztahům. A říká tam doslova, a tak, abyste zakořeněni a zakotveni v lásce, mohli spolu se všemi svatými pochopit,
co je skutečná šířka, délka, výška a hloubka. Čili růst člověka souvisí se vztahy. Já nemůžu růst někde doma v obyváku, když nebudu se stýkat s lidmi. Protože láska je interaktivní. Ta není prostě jenom někde, že budu milovat celé lidstvo, ale nesnášet lidi, tak radši zůstanu doma. Láska je vlastně něco, co se projevuje v těch mezních situacích nebo v nějakých krizových situacích, kdy jsme úplně jiní, kdy máme jiné názory, jiné pohledy, tak tam se teprve nějak může projevit to, jestli si toho člověka vážím, jestli mám k němu úctu, jestli jsem schopen ho brát takového, jaký je. Člověk se stává součástí společenství, když uvěří v Krista, tak to jsme my všichni, a jenom tak, jenom v tom společenství, podle toho pisatele, může pochopit dosud nepoznané a nevyčerpatelné rozměry Božího působení, které vyvrcholilo v Kristu. Jenom v tom společenství to může pochopit. A tam jde o to právě, že v společenství, jak říká Pavel Hošek, je to laboratoř lidství. Tam se formuje ta naše schopnost milovat ty lidi, kteří jsou mimo to společenství. Čili jít s tou láskou a s tím, co si tady vyzkoušíme a získáme, tak jít ven. V 17. verši se ten pisatel modlí, aby ti adresáti byli zakotveni v lásce, a potom v tom 19. verši podle toho mají poznat Kristovu lásku, která přesahuje každé poznání a dát se prostoupit vší plností Boží. Čili zakotvení v lásce je jedna věc a poznání Kristovy lásky je ještě vyšší stupeň. Protože Kristova láska je láska obětující se. To už není jenom láska vztahovat, abych nějak s úctou přicházel k druhým lidem a jenom je nesoudil a nekritizoval, ale ta Kristova láska je láska, která znamená oběť. A to je vlastně vrchol. Ta přesahuje každé poznání. A je to vlastně nesmysl obětovat se za druhého člověka, protože on za to nestojí. Ale Bohu za to stojí. A to je vlastně to kristovské myšlení. Ta oběť nemusí být položit život, ale že člověk je schopen obětovat svůj čas, obětovat svoji energii, obětovat svoje peníze, obětovat nějakou svoji mentální sílu ve prospěch druhých lidí, kteří vypadají, že vlastně za to vůbec nestojí. A je to proto, že to chce Kristus, protože Kristus se jim takhle chce vlastně věnovat a on se za ně obětoval. A my jdeme v jeho stopách. Láska je cestou k tomu, aby se člověk dal prostoupit vší plností Boží, což je veliký termín zase, já někdo z nás by řekl, já jsem prostoupen vší plností Boží. No tak tohle by mi někdo řekl, tak ho pošlu do háje, že je člověk nafoukaný a ať si jde pěkně projít někde na vzduch. Ale to samozřejmě o sobě člověk nemůže říct. A ani nemůžu říct, miluju vás Kristovou láskou. Taky byste řekli, no ten je pěkně nafoukaný, že jo. To je obtížné reflektovat u sebe. Je to strašně těžké vyhodnocovat své vztahy. No, přece mám každýho rád, ne? Tak možná proto je to řečeno jako modlitba. Aby to nebyl tak úplně úkol náš, protože tyhle věci možná už ani sami vlastně nejsme schopni udělat. Na to vlastně asi potřebujeme Hospodina, který nás k tomu nějak přivede. Tak víra a láska jsou tady dva rozměry. Víra, to je to, aby vírou přebýval v nich Kristus, a druhá je ta láska, o které jsme teďka mluvili. Ty mají nahradit všechny mystické náboženské praktiky, které tehdy byly v náboženské oblasti rozšířené. A to je teda slovo do pranice. My máme přece potřebu po nějakých zážitcích. Cítím, že se mě tvá ruka dotýká a Duch Svatý přichází a cítím a vnímám a tak dále. A přátelé, to se vůbec nepočítá. Tohle se vůbec nepočítá.
To, co se počítá, je víra a láska. A jestli něco cítím nebo necítím, to je moje věc. To je můj život, moje prožívání. Někdo cítí, někdo necítí, někdo je víc emotivní, někdo je méně emotivní. Ale to, co je podstatné a co z nás dělá křesťany, je ta víra a láska. Tak, jak to tady v té modlitbě. My víme, že ty praktiky mystické byly nejenom mezi pohany v mysteriích různých a tak dál, objevovaly se i v církvi. Vidíme to částečně i v té epištole Efeským, nějaké stopy toho. A tam je nebezpečné, že oni se stávali důležitější než křesťanské ctnosti. Že ti lidé prostě něco zakoušeli, něco prožívali, nějaký stav euforie, extáze a byli tím naplnění a byli nadšení a vůbec už nemysleli na to, že by taky měli být pokorní, střídmí, uměření, laskaví, že by měli mít úctu k druhým lidem. Protože to najednou byly takové fádní věci, zbytečné a proti těm prožitkům to bylo něco banálního. Jaký na nás může mít dopad ta modlitba? Tak já si myslím, že asi všichni souhlasíme s tím, že kdybychom opravdu takovou lásku měli, tu kristovskou, a kdyby Kristus skrze víru přebýval v našich srdcích, čili kdybychom měli takovouhle víru, tak asi ten náš život by měl nějakou kvalitu, byl by asi možná i jiný, než je dneska. Nechci nikomu sát do svědomí, ale já to tak myslím na sebe. A myslím si, že i to společenství by bylo jiné. Že by se to nějak poznalo. Že to je teda velká rezerva, kterou máme, jo, pořád. Ale je dobré o ní vědět, že když o tom vím, tak s tím můžu něco dělat. A já si to zkouším představit teda u sebe, takže teďka se to netýká vůbec vás, teď se to týká jenom mě. Tak kdybych měl takovou víru a lásku, tak nejspíš, já jsem si napsal nějaké věci a potom mě napadlo, ale vždyť přece nejdůležitější je to, čím se provinuješ nejvíc. Tak to tady mám napsané teda jako poznámku. Tak bych asi přestal druhé lidi posuzovat a soudit. Kdybych měl víru a lásku. To bych docela potřeboval. Já nevím, jak to máte vy, já potkám třeba člověka na ulici, teď je evidentně třeba pod vlivem drog, nebo je opilý, nebo je tak jako divně oblečený, nebo se divně chová, nebo je nějak třeba zvláštně namalovaný, nebo oblečený nějak jako extravagantně. A první věc, která blikne ve mně, je nějaký soud. Ale už si to trénuju, tak už to netrvá dlouho a už si řeknu, Vaďuro, přestaň posuzovat, teď ten člověk je člověk. A díky tomu, že už mám nějakou zkušenost s lidmi bez domova a s lidmi, kteří všelijak se oblíkají a malujou a tak dále, tak už se učím to nesoudit a neposuzovat. Ale je to pořád úkol. Takže to je první, kdybych měl tu lásku a víru, tak bych asi teda tolik nesoudil, neposuzoval. Pak myslím si, že bych asi se nezabýval tolik tím, co si o mě druzí myslí a říkají. Mě to pořád ještě nějak trápí. A je to nesmysl, že jo, s tím stejně nic nenadělám. Tak kdybych měl tu lásku a víru, tak asi bych se víc spolehl na to, jak mě bere ten Kristus a ne, jak, co si myslí ty lidi a co říkají. Pak bych asi byl mnohem svobodnější od všelijaké kritiky a asi by mi nezáleželo na úspěchu. Pořád mi asi záleží na úspěchu, chci, aby to kázání bylo dobrý. Dívám se na YouTube, kolik lidí si to poslechlo. Jo, ještě jsem takový ješitnej. Tak to bych asi už neměl, bych to Pánu Bohu poručil a hotovo. Pak bych byl asi svobodný od peněz, tak to už tak jako do určité míry jsem. Ale ne tak úplně, že jo, tak pořád ještě vím, že to hmotné zabezpečení mi na tom záleží. Pořád kupuju ty knihy, že jo, jídlo, mi na tom záleží, co máme k jídlu, nejsem schopný se povznést. Asi bych se možná víc modlil, to je můj velký deficit, já se modlím nárazově, když vnímám, že je to potřebné. A možná bych trávil víc čas o samotě, to se pořád učím, o samotě s Kristem, nebo v takovém usebrání, tak to je taky taková důležitá věc. A možná bych taky věnoval víc času lidem, kteří jsou osamělí. Jo, že bych třeba se tolik nestyděl, že bych opravdu jako zvedl telefon, zavolal,
sešel se s nima. Já mám vždycky strašné rozpaky, abych někomu jako nelezl na nervy, nebo se mu nevnucoval, nebo něco takového. A jako i pastorační návštěvy, jako domluvit, je vždycky pro mě problém. Tak možná ta láska, kdyby ve mně byla silnější, kdyby to byla ta Kristova láska, tak bych možná našel víc odvahy a překonal bych tady tyhle ty své rozpaky. Asi bych měl taky víc pokoje. Možná bych taky lépe zvládal hněv, kdybych měl víc lásky. A asi bych se nedal tak snadno vyprovokovat. Já jsem cholerik, tak tam to je jednoduché mě vyprovokovat, ale myslím si, že by to mohlo být lepší. No a možná bych byl laskavější třeba k Evě, byl bych pozornější. My se často modlíme za své životy, aspoň si myslím, teď už to je konec předvádění toho, co já dělám špatně. A modlíme se asi jeden za druhého. A možná ten dnešní text by nám mohl sloužit jako inspirace. Zač se tedy vlastně modlit? A když celý to souvětí shrnu do těch dvou krátkých výpovědí, tak modlit se za to, aby Kristus skrze víru přebýval v našich srdcích a ať poznáme Kristovu lásku. A to nejenom sám za sebe, ale i za Elišku a za Vlaďku a za Petra a za nás za všecky. A jenom takový úplně bonbonek na závěr. Co myslíte, jak ta modlitba trvá dlouho, když se říká? 55 vteřin. Tak to je taky inspirace, ne? Že se nemusíme modlit déle než do jedné minuty, to stačí. A přitom to má takový obrovský dosah i pro náš život.